není to asi nejvíc zajímavé to zahání. Já jsem chtěl zahrát něco, jako co se vůbec asi moc nečeká. Takže jsem zvolil Volha Gambit, což jako soupeř asi nemohl úplně očekávat, protože občas to sice zahraju, ale nehraju to moc často. Takže jako toto je nějak, toto je varianta, kterou jsem jednou hrál. A tady mě překvapil teda tak E5. Jsem myslel, že se hraje Rošáda. Jsem by si hrál nějakou partii, že se hrála Rošáda. Rošáda, H3, střelec A6. S tím, že vyměním bílokolného střelce a bílý má převahu v centru a zase jako můžu mít nějaké protišance na dámském křídle. Když byl 8, dáma A5, kuň D7. Dá se to hrát za obě strany, no. Tak E5 mě docela překvapil. Udělal jsem rošádu, což mi přišlo přirozený. A tady jsem zahrál tak kuň D7. Což si myslím, že asi správný tak, protože černý tak jako zahraje když E1. A já můžu mít problémy, s konem E7, že nemůžu se jen tak pohnout po něm. Nevím, jaká je přesně teorie. Možná můžu kuň A8, kuň D6. Převolat, že vyšel asi když E1. Taková mohla být taková nějaká zajímavá pozice, no já jsem se rozhodl zahrát rošádu. A kuň D7 asi, a černý, jako bílý, asi reagoval si myslím, že hodně správně. Kuň bere F7. Já si tedy myslím, jako, že to je asi dobrý tak, protože když třeba vymění koně, tak já se beru. Další tahle kuň B6 plus střelec B7 a mám jako obrovský tlak na D5. Tady tak kuň F3. Kuň B6, si myslím, že prostě střelec B7, kuň D7, kuň F6, tlak na D5. Že může být obrovský. Já si myslím, že kuň F7 je prostě správný pokračování. Věže F7 D6, no. A tady si musí dávat hodně velký pozor, protože například jde střelec B7, protože bílý se bere na F7 a pak bude dáma B3, dvojúder. Nebo naopak, když by šel třeba kuň E5, tak bílý jednoduše se bere a teď vezmu krále mi dáma D5 a když vezmu koněm, tak bych zahrál prostě dáma F3 a já najednou mám prostě problém s tím mojím dámským křídlem. Takže si myslím, jako, že kuň B6 je správné pokračování, hlavně protože jak jdu věž. Bílý sebral, dáma F3 šach a střelec F6 je asi opět jako jediný tak, protože krále 8 se nechce, to je B7 a že ten markál přijde v centru. A po králově 8 může být velice nepříjemné kuň D5 s tím, že vysí na E7 a kuň C6 bílý může asi jednoduše sebrat a zadat. A jak tady můžeme vidět, já mám dvě figury, ale prostě ta kompenzace bílého si myslím, že musí být úplně obrovská. Takže střelec F6 a nyní jsem čekal teda, jakože střelec F4 ještě se dá hrát. Čekal jsem, že teda bílý sebere. Sebere a půjde střelec G5. Načež teda bych asi šel dáma E5, protože kdybych třeba zkoušel nějaké střelec F5, protože hrozí kuň E4, tak můžu mít zase problémy, když E1, dáma D8, a když D1, prostě je tam strašný útok bílého a mám strašně slabého krále, bílému všechno hraje. Takže si myslím, že tady je prostě nejlepší tak dáma E5. S tím, že jako jsem čekal, že se tady všechno vykřápe. A nyní jako si může se brát pěšce na C5. S tím, že si myslím, že ta koncovka je trošku lepší za bílý. Já sice mám jako zase mám dvě figury, nevím, je to asi na dlouhé analýzy, ale myslím si, že jako černé nemá jako favorit, aby se mi to hrálo na výhru asi těžko. Takže právě proto si myslím, že ten tak kuň bere F7 tady je velice silný a nevím, co říká teorie, ale během partie to prostě není úplně jednoduchý. Jako brání krále je samozřejmě nesmysl, protože D6, obrovský útok, a dáma F3 a si věžka. Takže střelec F6, střelec F4 si myslím, že ještě tak, který se dá hrát. Já jsem zahrál dáma D7,
myslím si, že ten tah je správný, protože musím jako nějak vyvinout křídlo. A myslím si, že nyní udělal asi Bílý jako docela zásadní chybu. Šel dáma G3, jako, což jsem byl, potom už jsem byl velice spokojený. Já si myslím, že jenom přijde E8. Protože nemůžu vzít dámu, protože vysí střelec. A nyní po krále 8 dáma E3. S tím, že po krále F7 si Bílý dobere prostě jednoduše pěšce. Pěšce na C5 a jako možná znovu můžu vyměnit dámy. Ale vzniká koncovka, o které jsem před chvílí už mluvil. Tím, že hrozí mat a skutečně nevím, co to je, může se dá stojat za obě strany. Asi. Může přijít nepříjemný tak u mě 4, s tím, že hrozí dva. A nevím, myslím si, že ta koncovka může být lepší za Bílý, protože rozehraje věšky. A jako černému by se to hrálo asi nějak těžko na míru. No. Možná můžu ještě dáma E7, ale jenomže po dáma E7 přijde nyní dáma G3. A já mám problémy s králem, hrozí mi ještě jedna. A myslím ještě půl dokonce, takže si myslím, jako, že dáma E7 ani nemůžu. No. Musím asi do té koncovky. No, naštěstí jako bych zahrál dáma G3 a teď jsem prostě zahrál střelec kůň C6. A myslím si, že tady už ta pozice je dobrá, protože už jako se mi figurky pomalu rozehrávají. Jako, ne, materiál jako je sice, jako, že vlívá sice prostě navíc jako tady toho pěšce, ale ten pěš je z toho úplně ideální úpravy, kdyby se mi ho podařilo dobrat běží, když E8 a když byl E7, aby nestál jsem čas. Když si myslím, že prostě důležité, aby moje figurky hrály. Tak střelec B5 si myslím, že taky zajímavý tah. Možná může nějaké kůň 4 ještě, ale pokud je 4, můžu sebrat asi normálně střelcem. Myslím, že pak postaví dáma na to 5, kde ta dáma, ta dáma prostě patří. No, střelec G5, střelec G5, dáma G5, a teď se to trošku ještě zvažoval. Jako dáma S7 se možná nechtělo, ale myslím si, že to je asi správný tah, protože po nějakém dáma F5, kdy má dáma H4, a já zase musím řešit pěšce H7, ale jako, taky jako si musím dát trošku pozor, abych toho pěšce S7 někdy dobral, protože s tím můžu být problémy. No. Vzal jsem, dáma H6 si myslím, že je horší, tak čekal jsem teda dáma F4, protože dáma F6 by dáma C7, zemlízou, král G8, věž E1, myslím, že prostě Bílý hraje a jako jeho pozice ještě nemusí být tak zlá, ale myslím si, že potáhnu dáma H6. Už se prostě schovám a tady si myslím, že ještě teda zahrá další jako blbost, když AE1. Myslím si, že když už tak měl aspoň běží z F, ale já si myslím, že tady už ta pozice, tady bych asi spokojený s tou pozicí, protože můžu už třeba kůň 4 stíhat, můžu prostě rozehrát dešku, rozehrát střelce, moje figurky hrajou a takovýchto pozicích důležité je, aby moje figurky hrály a tady už se začne projevovat ta výhoda těch dvou figur. Soupeř ještě zahrál když E1 a tady si myslím, že už to můžu asi dotahat, protože po dáma H3, kůň D4, Bílý prostě nemá plán a všechny figurky hrají. Moje všechny figurky hrají, můžu vyvinout dešku a hrozí střelec A6, takže by vyšel ještě když E3. Já jsem přemýšlel nad tím, že vyšel hnedka kůň C4, jenomže mi nic nehrozí. Nevisí věžka, no. Já jsem to zahrál trošku tak, tady jsem vymyslel takovou ideu, že zahrál kůň F5 a po věž E5 jsem šel kůň C4 a po věž E2 jsem se znovu vrátil na D4. A nyní v podstatě vysí jaká věžka, nevisí na E3 a na E2. A Bílý má problém s figurkama. Jako zběží jen tak někam nemůže, když E1 jako D2, takže šel když E3. A což jako nemůžu vzít. Kůň F5, protože přijde E4. A Bílý si dobere figuru zpět. Já jsem šel na F7, možná můžu střelit C8. Asi, já jsem si nebyl úplně jistý. Protože dáma H4 a jo, nemůžu, protože tady vysí, nemůžu u nějak pět, protože vysí na C4. Takže to ideál toho dáma F7 je, aby třeba v případě rozjel střelec F8. Střelec C8. Bílý zahrál B3, což je velice chytrý tak, že nemůžu sebrat věžku. Z toho důvodu, co jsem hledal předtím, tak jsem šel kůň D6.
ale jak, není důležité, jestli získal materiál, důležité je, že všichni moje figury hrajou. Vy prostě nemůže nic skoro a zatím já rozehraju věžku, rozehraju figury a pomalu prostě soupeře dotlačím. Soupeř je ještě věž E1, což si myslím, že je poslední chyba. Co zahrát věže 8 chytře, protože a pokud je jedna, přišlo střel C8 a nyní má být obrovský problém, že ať se pohne dámou kamkoliv, dostane ku mně 5, vyzlejeme dámou na věž a není, nevychází ani věž, 4 pro kufo 3, vidičku a a jako jednoduchá, tady už asi jako je výhra na dosah, no. Takže, no, takže tady konec, no.